Prosím vás, tohle jsem dostal z webu a myslím si, že to je důležitý, i když jde o návod na lov krokodýla, ale může se vám to kdykoliv v životě hodit. Potřebujete na to rybářský prut, aritmetické tabulky, maso na grill, traverzu, jablko, dvě pletací jehlice a příručku na lov jelenů. A jak to uděláš? Poslouchejte pozorně. Přijdeš k řece, kde předpokládáš výskyt krokodýla a nahodíš prut. Jenže na prut krokodýla nechytíš. Takže začneš grilovat maso, abys ho přilákal. Ale než je maso ugrilovaný, tak to chvíli trvá. A aby si zkrátil to čekání, tak si sedneš k tomu prutu, chytáš ryby a čteš si aritmetické tabulky. Jenže aritmetické tabulky jsou strašně nudný čtení, takže usneš. Mezitím se ugriluje to maso, krokodýl ho ucítí a vyleze z vody. Tam uvidí tebe, jak spíš a chce tě sežrat. Jenže tam uvidí ty aritmetické tabulky. Tak si je začne číst, ale aritmetické tabulky jsou hrozně nudný čtení, takže usne. A kdo dřív usne, tak se i dřív vzbudí. Ty se teda vzbudíš, uvidíš vedle sebe spícího krokodýla, hrozně se vyděsíš a vezmeš jednu tu pletací jehlici a bodneš mu ji do oka. Jenže pletací jehlicí krokodýla nezabiješ, takže ten krokodýl se akorát vzbudí, nasere se a začne tě honit. Když už tě skoro dohoní, odhodíš traverzu, čímž se hrozně zrychlíš. Když už tě dohání podruhý, tak upustíš to jablko. No a jablko nepadá daleko od stromu, tak na ten strom vylezeš. Počkáš si, až tě krokodýl dožene. A když se za tebou na ten strom začne sápat, tak mu bodneš do druhého oka tu druhou pletací jehlici. A krokodýl se dvěma pletacíma jehlicema v očích vypadá skoro jako jelen. Takže dál postupuješ podle příručky na lov jelenu. Tak. To by bylo všechno.